Tématem dnešní přednášky je František Moravec a atentát na Heidricha. František Moravec se narodil roku 1895 a zemřel v roce 1966. Byl to náš významný legionář, který žil z legionářské tradice. Byl to člověk, který působil ve spravodajské službě a dá se říct, že to byl náš nejvýznamnější spravodajec. A především to byl člověk za jeho, za jeho doby, pobytu v Londýně, jsme uskutečnili celou řadu, celou řadu operací, které byly určeny k tomu, aby likvidovali nacistické panství v Evropě a především, aby vedli k osvobození Československa. Dá se říci, že nejvýznamnější operací, kterou vlastně František Moravec naplánoval, byl atentát na Heidricha, která byla, bylo to vůbec nejvýznamnější odbojová akce vlastně našeho, řekněme, zahraničního a domácího odboje a vůbec to byla nejvýznamnější akce z hlediska celkově odbojové činnosti, protože byl zlikvidován nejvýše postavený nacistický funkcionář v době druhé světové války. František Moravec bojoval, bojoval v rakousko armádě, bojoval u Krakova a dalších místech a je třeba říci, že velice, velice, velice záhy M přešel na druhou stranu, to znamená přešel do zajetí a pochopitelně jako desetky tisíc a statisíce dalších našich vojáků chtěl vlastně skončit válku za Rakouskou Uhersko. Nicméně on se rozhodl stejně jako desetitisíce dalších jeho, jeho bratrů, kteří se rozhodli vstoupit do československých legií jako dobrovolník, a on vstoupil do srbské legie, protože Srbové vlastně umožňovali našim vojákům jakoby hned ze začátku bojovat proti, proti ústředním mocnostem a nebyly tam vlastně žádné průtahy. Takže vlastně ta cesta přes ty srbské legie byla vlastně taková nejschůdnější, pokud naši vojáci byli v zajetí v Rusku, protože samozřejmě do, do, do vlastně naší družiny, která operovala v Rusku, tam se mohl dostat málo kdo, protože tam byl omezený počet počet míst a tehdy vlastně cár ještě nepovoloval masový nábor našich dobrovolníků do československých legií. Samozřejmě, co se týče srbské, srbské legie, co se týče vlastně nasazení v bojích, tak on působil, působil v Řecku, tam je třeba říci, že tam byla Solunická fronta, která byla samozřejmě namířena proti Německu a Rakousku-Uhersku a samozřejmě dohodoví spojenci tam otevřeli de facto další frontu boje proti ústředním mocnostem. Pak působil ve Francii a v té důležité bitvě na Piavě v roce 1918 v Itálii a tam vlastně pak končí jeho pouč první světovou válkou a samozřejmě jeho služba v československých, v československých legích. Po skončení první světové války se aktivně zúčastnil bojů, které se vedly na území Slovenska, a bylo to vlastně proti Maďarům, proti Maďarské republice rád, proti rudým Maďarům. A tady se velice osvědčil a prokázal to, že chce dále sloužit v Československé armádě. Jeho meziválečná kariéra v Československé armádě se v podstatě vázala na spravodajskou službu, protože vlastně tam začal jeho velmi výrazný, výrazný postup až do hodnosti plukovníka. A je třeba říct si zcela jednoznačně, že Moravec patřil mezi ty důstojníky, kteří od samotného počátku tvrdili, když se Hitler dostal k moci v roce 1933, že největší, naší největší bezpečnostní hrozbou je nacistické Německo. A je třeba říci, že vlastně tu spravodajskou službu jednoznačně se snažil orientovat právě proti nacistickému Německu a snažil se samozřejmě získat co nejvíce spravodajských informací. Co se týče Ančlusu Rakouska, tak ty informace měl a je třeba říci, že vlastně jednoznačně tvrdil, že dalším cílem nacistické agrese bude Československo. Patřil mezi ty důstojníky, kteří zcela jednoznačně tvrdili, že republika se proti nacistům měla bránit, že v podstatě tam byla obrovská podpora. Českého lidu právě proto bojovat s něm, proti Německu a samozřejmě, že ta armáda byla odhodlána bojovat. To zcela jednoznačně Moravec zdůrazňoval a samozřejmě i z těch spravodajských informací zcela jednoznačně usuzoval, že by československá armáda mohla vydržet velmi dlouhou dobu bojovat proti nacistickému Německu. Samozřejmě ta největší tragédie přichází tím, že po Mnichovu 38 je vlastně likvidovaná ta stará hranice a samozřejmě sudetáci, pak nadšeně vítají nacistická vojska, která zabírají sudeckou, sudecké oblasti a samozřejmě jsou tedy nadšenými stoupenci nacionálního socialismu. Potom, co prezident Beneš abdikoval na prezidentský úřad a odletěl do zahraničí, na jeho místo vlastně nastupuje Emil Hácha, který se stává prezidentem česko Slovenska a samozřejmě se nějakým způsobem snaží, snaží, diplomaticky jednat s Hitlerem a snaží se o zachování tohoto zbytkového území. Nicméně jeho snaha je neúspěšná, protože už 14. března 1939 je Hácha pozván do Berlína a tam velice brutálním způsobem pod nátlakem nakonec podepisuje zřízení Protektorátu Čechy a Morava. S tím, že samozřejmě to to vyhrožování tehdy velmi agresivní, Gering vyhrožuje, že vybombarduje celou Prahu a že celá města vlastně budou zničena. Takže na základě tohoto brutálního nátlaku nakonec Emil Hácha podléhne a podepíše příslušný, příslušný dokument. A právě v tomto okamžiku odlétá Moravec. Plukovník Moravec spolu s 11 svými nejbližšími spolupracovníky bez rodinných příslušníků jsou to opravdu pouze tito spravodajci samozřejmě s cenými spravodajskými materiály do zahraničí, do Velké Británie. Bylo to samozřejmě leteckou holandskou společností KLM a bylo to jenom díky tomu, že britská spravodajská služba samozřejmě měla zájem získat tyto spravodajské informace a samozřejmě i tu spolupráci našich spravodajců, kteří měli celo, celá léta vlastně bohaté zkušenosti ze spravodajské činnosti proti nacistickému Německu. A samozřejmě tímto způsobem, tímto způsobem se vlastně dostávají do Londýna a rozhodli se samozřejmě. Sloužit našemu odboji, našemu zahraničnímu odboji, s tím, že samozřejmě jsou velmi úzce napojeni na britskou spravodajskou službu. Tím Moravcem, který byl pravým protipólem Františka Moravce, byl Emanuel Moravec, byl to také plukovník Československé armády, který ho ovšem zradil a v době protektorátu se stává nejaktivnějším kolaborantem, který se stane v době, vlastně když nastupuje. Heidrich do Prahy ministrem školství a osvěty a stává se takovou vůči postavou celkové české kolaboraci a samozřejmě stotožnění se s nacistickou ideologií. Samozřejmě, když se ocitli naši vojáci v emigraci, tak samozřejmě začaly obrovské boje o tom, kdo se dostane do čela od boje. Je potřeba říci, že po celou dobu londýnské emigrace tam probíhaly docela, řekněme, Mocenské boje mezi Sergejem Ingrem, což byl ministr národní obrany, a samozřejmě Františkem Moravcem, který byl šéfem zpravodajců. Protože samozřejmě Moravec chtěl mít bezprostřední přístup k prezidentovi Benešovi a chtěl vlastně mu dávat bezprostřední informace a samozřejmě měl mít na něho taky náležitý vliv. Samozřejmě to se Ingrovi nelíbilo, tak proto mezi nimi probíhala, probíhala celá řada konfliktů. A samozřejmě Moravec od začátku kdy se ocitl v Londýně, podporoval Beneše v tom smyslu vůdcovství zahraničního odboje, to znamená, sice samozřejmě mu nemohl odpustit nichov 38, nicméně nakonec se po zralé úvaze rozhodl jednoznačně vsadit na Beneše, to znamená vsadit na to, že Beneš se stane tou vůdčí postavou zahraničního odboje a udělal to proto, že samozřejmě nechtěl, aby se tříštil ten odboj, protože samozřejmě bylo více, více více politiků, kteří chtěli mít to vůči postavení, ale Moravec se jednoznačně rozhodl podpořit Beneše a to všemi způsoby, to znamená ti, kteří byli vlastně v opozici, byli mnohdy nevýbíravým způsobem odstraňováni, protože vlastně ta Benešová doktrína byla podpořena samozřejmě těmi spravodajskými informacemi, které poskytl Moravec. Samozřejmě, stotožnění s politikou neznamenalo stotožnice pouze s Benešem, ale stotožnice také s Winstonem Churchillem, protože Churchill byl jednoznačně rozhodným britským premiérem, který všechno vsadil na vítězství ve válce proti Německu, to znamená všechny prostředky boje byly samozřejmě dobré a byly to samozřejmě i ty takové ty způsoby nekonvenčního válečnictví, které Churchill výrazně podporoval a podporoval je z toho důvodu, že Velká Británie v tom inkriminovaném období od porážky Francie až do 22. června 1941 zůstávala ve válečném konfliktu proti nacistickému Německu osamocena. Tak samozřejmě hledali se způsoby, jak volit efektivní způsob války proti Německu a nekonvenční operace speciálních jednotek se ukázovala jako slibná cesta boje proti nacistům. A samozřejmě bylo to dáno i tím, že a britská města v té době byla rozbombardována, byly obrovské ztráty na civilních životech, to znamená více, 40, více než 40 tisíc mrtvých angličanů. A samozřejmě jak v Londýně, tak samozřejmě Coventry a dalších městech byly trosky a pochopitelně tady jednoznačně řekl Churchill, že potřeba se pomstit a že potřeba proti nacistům bojovat všemi prostředky a že je potřeba, aby Evropa vzplála v boji proti nacistům. To znamená, aby to nekonvenční válečnictví, partizánský boj, speciální operace, aby byly podporovány. A proto oddělení pro zvláštní operace byla vlastně uh, zvláštní sekce uh, z služby MI6 a samozřejmě Churchill dal jednoznačnou podporu těmto operacím a samozřejmě ti to vojáci byli školeni, řekněme, velmi, velmi netradičním způsobem vedení války a samozřejmě později byli nasazováni na evropském kontinentě. A je třeba říci, že ve Skotsku vznikly, vznikly vlastně výcvikové tábory, které vlastně připravovaly nejenom britské vojáky a další vojáky dalších spojeneckých zemí, ale samozřejmě připravovali i naše vojáky, naše parašutisty, kteří pak byli vysazováni nad územím protektorátu a samozřejmě oni se pak zapojili do toho boje proti nacistům, ať už to bylo sbíráním zpravodajských informací, atentáty jako například na Heidricha, anebo i organizováním partizánských oddílů, jak to bylo v případě skupiny Wolfram. Takže ta, ta činnost byla velmi rozmanitá a samozřejmě takovým tím hlavním protivníkem byl Konstantin von Neurath a jeho Abwehr, Nicméně ta situace se pak začala postupně měnit, protože hlavním nepřítelem pak už nebyl Neurath, ale Heydrich, protože samozřejmě Neurath byl člověk, který byl, řekněme, velmi umírněný a samozřejmě on nebyl, nebyl příliš radikálním nacistou. To znamená, ta situace v protektorátu sice byla tíživá, nicméně mnohem tíživější, tíživější se stala potom, co daleko větší moc nabral K.H. Frank, který byl sudeckým Němcem a fanatickým nepřítelem Čechů, ale pochopitelně po příchodu Reinharda Heydricha do Prahy jako zastupujícího říjského protektora v roce 1941, tak ta situace se radikálně změnila, protože ta politika opravdu byla mnohem brutálnější než za von Neuráta, který byl z této funkce. Z této funkce odvolán. A tam došlo vlastně k obrovskému spojenectví mezi Heydrichem a K.H. Frankem, protože K.H. Frank znal velice dobře poměry v protektorátu a samozřejmě Heydrich měl svoji jasnou, vyhraněnou představu, kterou se snažil realizovat. Jeho cílem v podstatě bylo zlikvidovat elitu českého národa, zlikvidovat český odboj a naopak se snažil v době války skorumpovat české dělníky a v podstatě i zemědělce, aby dodávky pro německou armádu potravinami byly plynulé a aby čeští dělníci co nejvýkonněji pracovali pro nacistické Německo. Takže takové vlastně byly cíle jeho politiky. Pacifikovat odboj a zvýšit produktivitu práce ve válečném průmyslu obecně a co nejvíce vytěžit protektorát pro válečné německé úsilí. Samozřejmě k tomu používal velice ostré metody, samozřejmě všechno postavil na práci gestapa, které se snažilo odhalit odbojovou činnost, zejména obrany národa. A je třeba říci, že v tomto gestapo bylo velmi úspěšné, takže se podařilo zatknout celou řadu důstojníků, kteří byli zapojeni do hnutí odporu. A obrana a národa tehdy utrpěla velmi, velmi těžké ztráty. Mezi nimi byly například tři králové, mezi nimi samozřejmě i podplukovník Mašín a tito, tito naši vojáci byli popravováni a je třeba říci, že všechny tyto popravy vyvolaly samozřejmě obrovskou, obrovskou touhu po pomstě, zejména u Františka Moravce, který tyto vojáky samozřejmě velmi dobře znal. Byl, byl samozřejmě také okamžitě zatčen předseda protektorátní vlády generál Eliáš, legionář, vlastenec. Který samozřejmě udržoval kontakty s Londýnem a za tuto svoji odbojovou činnost byl zatčen a později, později popraven. A v tomto období taky se vedla taková tajná válka mezi německými spravodajskými službami. Na jedné straně byl Heydrich, který reprezentoval tu, řekněme, tu esesáckou odnož toho ideově zakaleného vysokého představitele nacistického státu a vlastně stoupence nacistické ideologie. A na druhé straně byl admirál Canaris, který vedl svůj abwehr, řekněme, takovým tradičním vojenským způsobem. A samozřejmě on nesouhlasil s tou nacistickou politikou, zejména masového vyvraždování židů, zatímco Heydrich naopak pevně stál za touto politikou a dokonce on byl strůjcem této politiky holokaustu, která se později, později plně rozvinula po jeho, po jeho zavraždění. Takže vlastně je třeba jednoznačně říci, že Kanaris a Heydrich byli zarputilými odpůrci a v podstatě dva hodnotové světy a dva přístupy tam proti sobě tvrdě narážely. A samozřejmě cílem atentátu bylo zlikvidovat Heydricha jako stoupence toho nejbrutálnějšího nacistického představitele, který dokonce měl být nástupcem Adolfa Hitlera, tak jak se to mezi některými funkcionáři Třetí říše tradovalo. Třeba říci, že Moravec měl jedno takové trumfové eso ve svém rukávě a to byl Paul Timmel, agent 54, což byl, což byl důstojník, důstojník Amveru, který vlastně měl celou řadu důležitých informací a pochopitelně tento zdroj podával informace, které pak Moravec mohl poskytnout britské spravodajské službě a samozřejmě to mělo obrovskou spravodajskou, spravodajskou hodnotu. Nakonec v tom boji spravodajských služeb zvítězil Sicherheitsdienst a vlastně Abwehr podleho. Bylo to samozřejmě pak v době po neúspěšném atentátu na Adolfa Hitlera v roce 1944. Kanaris byl zatčen a samozřejmě veškerá jeho řekněme, aktivita protinacistická Mu byla potom přičtena k vině a byl nakonec vlastně popraven v koncentračním táboře. Co se týče našich výsadkářů ve Skotsku, kde probíhal intenzivní výcvik, tak bylo rozhodnuto, že bude provedena operace na, na likvidaci Heidricha, to znamená, v podstatě se připravoval atentát. A samozřejmě tento atentát mohli provést pouze naši vojáci. Kteří byli ve Velké Británii, a bylo potřeba vybrat vhodné představitele. V podstatě byl vybrán Josef Gabčík, který si vybral Karla Svobodu, ale ten se zranil při výcviku. A vlastně potom tam měl další jméno, a to byl, to byl, vlastně, to byl vlastně Jan Kubiš. Jo? Takže vlastně všichni to vojáci samozřejmě procházeli velice náročným výcvikem který byl vlastně určen pro vojáky speciálních jednotek a vlastně procházeli stejným výcvikem jako bričtí vojáci komandos a dalších speciálních jednotek. Takže nakonec vlastně Gabčí Kubiš byli vybráni jako ta dvojice, která měla vlastně podniknout vlastně tuto operaci a kteří vlastně byli s tím naprosto stotožněni, byli to dobrovolníci a zcela jednoznačně věděli, jak těžký úkol je čeká. Samozřejmě s největší pravděpodobností museli počítat s tím, že přijdou o život, protože ta operace byla opravdu náročná. Potom později v protektorátu se k ním přidal ještě Josef Valčík, který byl vlastně jejich pomocníkem při atentátu, protože potřebovali někoho, kdo by jim signalizoval příjezd Heydricha a samozřejmě celkou tu situaci, která tam byla, aby obhlídl terén a vlastně pomohl, pomohl této dvojici provést jejich bojový. Bojový čin, který samozřejmě měl obrovský, obrovské důsledky. Je třeba připomenout, že Jan Kubiš se narodil v dolních Vilémovicích a má tam rekonstruovaný rodný domek, který slouží dnes jako muzeum. A já jsem spolu s Majorem Polnarem vlastně podnikl takový 100-kilometrový pochod, kde jsme si připomněli, připomněli tohoto našeho hrdiného vojáka, který který se zúčastnil této operace Anthropoid na, proti Heydrichovi. A je třeba říci, že, že vlastně ta rekonstrukce byla velmi, velmi, zdařilá a je třeba říci, že to vlastně stálo obrovské finanční prostředky a vlastně se pořádá taková veřejná sbírka na to, aby se vlastně zabezpečilo finančně to chod tohoto muzea. Co se, týče, co se týče té samotné operace, tak ten vlastně ten první krok, to znamená vzhled letounů, britských letounů, byl proveden 28. prosince 1941, Vystartují uh, tři výsadky, vlastně uh, Anthropoid, Silver A a Silver B. Takže tyto tři výsadky vlastně byly vysazeny a Anthropoid byl vysazen 29. prosince 1941, ten dvoučlený vlastně výsadek. Oni se pak zúčastňovali takových dalších akcí, které vlastně vedly k tomu, že britské bombardovací letectvo bombardovalo Škodovku a bylo potřeba jak si je navést ty bombardovací letouny, nicméně toto bombardování nebylo příliš úspěšné. A ten domácí odboj, který samozřejmě se nějakým způsobem zapojil do činnosti našich výsadkářů, tak samozřejmě nepřímo získával indicie o tom, že se chystá velká akce atentátu na Heidricha. A je třeba říct, že tento domácí odboj s tou akcí nesouhlasil, protože se vlastně obávali obrovských persekucí, které pak přijdou ze strany nacistů. Panenské břežany to bylo sídlo, vlastně takový zámeček, kde sídlo Heidricha, kde vlastně bydlel se svojí rodinou. A samozřejmě Heidrich se každý den vypravil vždycky z Panenských břežan vlastně na Pražský hrad. A pochopitelně měl takovou svoji trasu, a naši výsadkáři zjistili tu trasu a rozhodli se, že vlastně by měli nebo mohli spáchat atentát vlastně v průběhu této trasy, protože vybrali zatáčku, kde vlastně auto muselo velice výrazně zpomalit a samozřejmě v této situaci by se jaksi mohli, mohl stát Heidrich tím ideálním terčem pro atentát. Takže v Praze Libni vlastně byla tato tato operace je provedena s tím, že, s tím, že to místo atentátu bylo tedy pečlivě vybráno, s tím, že pochopitelně Gabčík s Kubišem byli, byli připraveni a samozřejmě nevěděli přesně, jestli Heidrich pojede, pojede sám pouze s řidičem, nebo jestli bude mít eskortu ochranou, nebo jestli bude mít opanceřovaný Mercedes. Naštěstí Heidrich si byl tak sebejistý v protektorátu, že mu nic nehrozí že odmítl vlastně ozbrojený doprovod, odmítl dokonce to opanceřované vozidlo, přestože to Hitler nařídil a vlastně cítil se naprosto nezranitelný. 27. května 1942 došlo k atentátu na Heidricha podle plánu, tak jak Gabčík s Kubišem vlastně předpokládali. Došlo všem k selhání Gabčíkova samopalu Sten, kdy vlastně tento selhal. Do dneška se vedou spory o to, co vlastně to zapříčinilo, jestli to byla technická, technické selhání nebo lidský faktor, nebo co zatím vlastně, co zatím vlastně bylo. A samozřejmě nakonec situaci zachránil Kubiš hozením bomby, která, která byla, vlastně, byla vlastně připravena. A pak tady se hrálo ještě další, další roli, se hrálo vlastně to, že místo, aby Heidrich nařídil rychlý odjezd vlastně z místa atentátu, znamená takový úprk, tak ona pak nařídil, že se má zastavit, to znamená samozřejmě zastavil a jak zastavil, tak samozřejmě byl o to byl s naším terčem, takže vlastně jednal úplně proti těm direktivám, které vždycky byly v případě útoku na takto vysoce postaveného funkcionáře. No a Kubiš přestože netrefil Mercedes, bomba padla vedle, tak přesto, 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 řekněme, díky těm zraněním, které vlastně Heidrich utržil, nakonec došlo k jeho, k jeho, smrti. A bylo to samozřejmě s jistým štěstím, protože dostal otravu krve a bylo to dáno tím, že vlastně do krve mu pronikly nečistoty, které byly z toho čalounění, které vlastně měl na té pohovce. Okamžitě se rozdělo vyšetřování atentátu. Samozřejmě ono došlo k takému dramatickému jakoby, konci na tom a toho atentátu, protože řidič se snažil pronásledovat Gabčíka s Kubišem. Ono tam došlo i k tomu, že, že, dokonce i Heidrich se o to pokusil, nicméně nebyl toho schopen a nakonec se přišlo na to, že neměl dokonce ani zásobník ve své služební pistoli. A samozřejmě, samozřejmě oba dva atentátníci šťastně, šťastně unikli z místa činu. Okamžitě byla vyhlášena odměna 10 milionů korun, to znamená za jakékoliv informace, které, vedou, které by vedly k dopadení atentátníku, a rozjela se největší bezpečnostní akce v za celou dobu protektorátu, s tím, že do nich byly zapojeny samozřejmě 10 000 příslušníků policie, SS a vojáků. Každý den byly zveřejňovány seznamy popravených, byli to v podstatě rukojmí, kteří byli střílení na střelnici v Kobylisích, bylo to přes 500 lidí a pak jakoby kdokoliv, ať už přímo nebo nepřímo, byl zapojen do atentátu na Heidricha, tak byl samozřejmě popraven. Ona taky bylo vyhlášeno, byl vyhlášen výjimečný stav a samozřejmě na základě těchto, těchto zostřených zákonů vlastně jakýkoliv porušení bylo trestáno smrtí. Je třeba říci, že za sebe menší přestupek, dokonce stačilo vyprávět jenom vtip, někdo to slyšel, taky za to byla Tehdy poprava, pokud byl ten člověk udán. Heidrich na základě na svých zranění podlehl 4. června 1942. Samozřejmě byl z toho obrovský smutek a samozřejmě Hitler nařídil pomstu, to znamená, chtěl, aby okamžitě bylo popraveno 10 000 Čechů jako rukojmích. Nicméně Káfran to jak si mu to vymluvil, s tím, že e, najde nějaké přímé výniky a na základě toho vlastně bude u Češi potrestání. Po Heidrichově pohřbu se okamžitě rozjela obrovská bezpečnostní akce, kdy vlastně byly vybrány lidice s tím, že v lidicích de facto e, nikdo nebyl přímo zapojen do atentátu na Heidricha, bylo to pouze jakési nepřímé indicie z hlediska toho, že tam byly příbuzní, příbuzní e, letce, který vlastně bojoval za RAF. Nicméně žádná přímá souvislost samozřejmě s atentátem nebylo. A bylo to dáno tím, že vlastně bezpečnostní složky, policie, policie a nejvyšší funkcionáři v protektorátu potřebovali mít okamžitě nějaký výsledek. A tak se vlastně rozhodli, že zinscenují divadlo v Lidicích v tom smyslu, že Lidice budou obviněny z toho, že vlastně místní obyvatelé podporovali atentátníky, což se vůbec nezakládalo. Napravdě, Nicméně bylo potřeba vybrat si obětní oberánka a proto bylo zvolena, byla zvolena tato obec na základě vlastně naprosto nevinných indicí, které vlastně s tím atentátem neměly vůbec žádnou souvislost. A samozřejmě došlo k tomu, že celá obec byla obklíčena příslušníky SS, že všichni muži starší 18 let byli popraveni. A vlastně ženy a děti byly odvlečeny do koncentračních táborů, z, z nichž drtivá většina se vlastně nevrátila domů. Veškerá, veškeré stopy po obci měly být zničeny. Tato obec měla být totálně, totálně vlastně zlikvidována, v podstatě veškeré, ve, veškeré stopy měly, měly zmizet a toto, tento název měl zmizet ze všech map, jako by lidice nikdy neexistovaly. Nakonec se opak stal pravdou, lidice se stali symbolem nacistické bestiality, protože celý svět se dozvěděl pravdu o lidicích, celý svět se dozvěděl o tom, co tam nacisté způsobili a samozřejmě se z toho stal takový symbol, spíše boje proti nacizmu, tak samozřejmě i naše tanky se pak dostávaly název Lidice a v podstatě naši vojáci na východě i na západě se pak samozřejmě snažili pomstit za to, co nacisté způsobili. To je třeba říci zcela jednoznačně a samozřejmě to vytvořilo spíše snahu pomstit se za každou cenu a samozřejmě i to celosvětové mínění pak bylo nakloněno samozřejmě pro naši věc a samozřejmě v neprospěch nacistického Německa. Naši parašutisté by nikdy nebyli odhaleni nebýt z rady Karla Čurdy, který vlastně po tom, co navázal kontakt vlastně se svými příbuznými a se svojí milenkou, vlastně se nakonec rozhodl, protože odejde na gestapo a vlastně veškeré informace, které měl o našich výsadcích a o našich výsadkářích, kteří spáchali atentát na Heidricha, vlastně oznámí Oznámí Gestapu, to znamená, chtěl samozřejmě tu odměnu a chtěl nějakým způsobem už skončit s tím bojem proti nacistům. A samozřejmě cítil nějaký strach, to znamená, bylo to absolutní selhání tohoto vojáka, který, který vlastně zradil své kamarády a vyzradil jim jejich úkryt. A proto v 18. června obklíčili nacisté jednotky SS, obklíčili vlastně kostel svatého Cyrila a Metoděje v Reslově ulici. Vlastně podnikli útok na naše, na naše parašutisty a sedmice našich hrdinů, přestože hrdině bojovala po několik hodin proti nacistické přesile, tak nakonec podlehli, a protože jim docházelo střelivo, tak nakonec zvolili sebevraždu, než aby se dostali do nacistického zajetí. Samozřejmě, ta, ten boj probíhal, probíhal na kuru, probíhal vlastně nahoře, tam byla trojice našich parašutistů a dole v kryptě byla zbývající čtveřice s tím, že samozřejmě naši parašutisté se snažili, snažili dokonce jak si dostat z této krypty, tam začali kopat, kopat takový vlastně otvor, nicméně samozřejmě veškerá jejich snaha byla neúspěšná a a nacisté se dokonce snažili, snažili, snažili je, aby se utopili, protože tam vlastně e, lili vodu vlastně e, díky hasičům. Nicméně, nicméně nakonec ti naši parašutisté volili tedy cestu sebevraždy, když viděli, že jakákoliv, jako, jakákoliv cesta k úniku selhává a samozřejmě neměli už tedy střelivo, aby mohli dále, dále, dále bojovat. Nacisté se mstili ještě na ležácích, tam byla naše, naše vysílačka, vysílačka našich parašutistů a vlastně došlo zase k vyvraždění obyvatel této, této obce. Co se týče celkových jakoby, dopadů té, toho atentátu na Heidricha, tak je celá jednoznačně potřeba říci, že byla anulována Mnichovská dohoda, byla anulována Velkou Británii, později Francií. Je třeba říci, že to vyvolalo obrovské celosvětové sympatie pro samozřejmě Československo, a je třeba také říci, že, že ten počet obětí samozřejmě byl obrovský, bylo to asi kolem pěti tisíc obětí, přímo nebo nepřímo z pětých, s s Heidrichiádou. A samozřejmě, samozřejmě ta hrůzovláda tehdy byla, byla, děsivá pro obyvatele, pro obyvatele protektorátu. Nicméně byl to největší odbojový úspěch de facto našeho domácího zahraničního odboje. A je třeba říci, že v žádné jiné zemi nebyl zlikvidován tak vysoký představitel Třetí říše a navíc vlastně Heidrich se měl stát nástupcem Adolfa Hitlera. A je třeba říci, že on byl opravdu velmi výkonný, velmi schopný a všeho schopný nacistický zločinec, který byl samozřejmě velmi, velmi nebezpečný. Je třeba říci, že ta odbojová činnost byla samozřejmě krvavá všude, ať už to bylo v Polsku, v Jugoslávii, na území Sovětského svazu, Protože všechny tyto odbojové činy samozřejmě měly za následek obrovské represe ze strany nacistů. V Jugoslávii to bylo tak, že v Srbsku přímo, když zautočili partizáni na německý transport, tak samozřejmě ta reakce nebo ta pomsta Němců byla taková, že 100 Srbů bylo zastřeleno za každého německého mrtvého vojáka. A dokonce každý zraněný německý voják měl za následek 50 mrtvých srbských civilistů. A podobným způsobem postupovali i v dalších, i v dalších evropských zemích. Co se týče Emanuela Moravce, tak Emanuel Moravec spáchal v roce 1945 sebevraždu. A samozřejmě, co se týče Františka Moravce, tak ten se sice vrátil do Prahy po válce, nicméně ocitl se v takovém, řekněme, velmi zvláštním prostředí, kdy byl upozaděn, kdy byla snaha mu začít vracet všechny věci týkající se jeho spravodajské činnosti v Londýně a byl vyněn ze všech možných přehmatů, kterých se údajně dopustil. Dá se říci, že jeho kariéra rozhodně skončila. Potom, když se stal velitelem divize v Mladé Boleslavi v roce 1947, přestože byl už brigádním generálem, bylo zřejmé, že jeho kariéra je na samotném konci v Československu. A Když tak přichází únor 1948, tak mu samozřejmě nezbývá nic jiného, než znovu emigrovat na západ, protože vlastně v Československu by ho nic dobrého nečekalo a to, jak byl popraven generál Heliodor Píka a desítky dalších našich vojáků, svědčilo o tom, že jeho by potkal zřejmě podobný podobný osud. On se pak dal plně do služeb Prady svobodného Československa, která vznikla v roce 1949 na, na snímku František Peroutka. Byli tam samozřejmě takový vůči představitele našeho řekněme, odboje, našeho třetího odboje, s tím, že Moravec se dal k dispozici, samozřejmě Britovému pomohli vlastně s emigrací z Československa, samozřejmě s Brity spolupracoval po celou dobu válečného konfliktu a pak později začal spolupracovat i s Američany, týkající se samozřejmě změny režimu v Československu a v rámci samozřejmě boje ve studené válce. E, později se přesunul do Spojených států amerických a působil jako poradce americké armády a zemřel v roce 1966 ve Spojených státech amerických. Toto byla životní pouč našeho generála, zpravodajce a strůjce atentátu na Heidricha, Františka, Moravce. Děkuji vám za pozornost.